Co je kabala? Celá naše realita se skládá z fyzického světa a z vyššího duchovního světa. Fyzický svět vnímáme našimi pětimi smysly a studují ho věci pomocí věd, jako je fyzika, chemie, biologie a další. Tyto vědy nám částečně pomáhají porozumět fyzickému světu, v kterém žijeme. Pokud ale chceme poznat vyšší duchovní svět a tím poznat celou realitu, potřebujeme nástroj pro jeho vnímání. Vědy, které známe, a našich pět smyslů nám to ale neumožní. Proto je tu věda kabala, která nám poskytuje nástroj pro studium vyššího duchovního světa. To znamená, že můžeme rozkrýt vyšší sílu přírody, která je nazývána také jako Bůh, stvořitel či vesmír. Díky tomuto rozkrytí zjistíme, jakým způsobem funguje celá realita, tedy celá příroda a všechny její zákony. Odhalíme a smysl, cíl našeho života, proč tu jsme, co je naším úkolem, kam směřujeme a hlavně, jak toho prakticky v tomto životě dosáhneme.